Už to vypadalo, že vůbec nic nenatočíme. Ty vole, magio. Dvousetletý mnich stále medituje. Ano, Andrej, zdravím. No točíme. Jo, když máte nějaké indikované, jako ten Turetův syndrom, teď mu nese to pivo, pěkně ho jako s létím pivem, to se může zeman sám, že jo, to nepotřebuje. Já bych frknul Farhana do tuleň boxu. Všichni ne zcela živí, i ne zcela mrtví. Tomáš Klus totiž zpívá chraplákem od té doby, co dostal Slavíka. Já se samozřejmě zase nezblázním, no bože, no tak se stal prezidentem Miloš Zeman, se můžou stát horší věci třeba.